Většina firm si myslí, že jejich e-maily fungují, ale realita je často úplně jiná. E-maily padají do spamu, automatizace jsou rozbité a databáze je plná kontaktů, které už dávno nereagují. Bez kvalitní analýzy toho moc neupečete. A to je přesně to, co v Mailbakers děláme nejraději. Podíváme se na vaše kampaně, technické nastavení, databázi, segmentaci, šablony i doručitelnost. Zjistíme, kde vám utíká výkon a připravíme jasný, prioritizovaný plán, co zlepšit jako první, druhé a třetí. Je to nejrychlejší způsob, jak získat reálný růst a nejen pocit, že e-mailing nějak tak běží. A teď ta dobrá zpráva. Do konce tohoto měsíce nabízíme novým klientům 50% slevu na kompletní analýzu. Je to ideální příležitost zjistit, co ve vašem e-mailingu funguje a co vám naopak potichu pálí čas a peníze. Pečou s námi už 4 desítky klientů, e-shopy, služby i sportovní organizace, pro které spravujeme 7 různých e-mailových systémů, jako Ecomail, Mailchimp, LeadHub, Klaviyo, Mailstep, Bloomreach a další. Každý měsíc máme prostor začít péct pro 2 nové klienty, kterým dáme opravdu všechno. Pokud máte databázi s 5000 kontakty a váš biznis plánuje růst, dejte nám vědět. Možná vám dokážeme pomoct. Možná taky ne? A to vám řekneme na rovinu.